Já jsem tento diskuzní fóru jsem pojal tím způsobem, že bych vás teďka, protože vlastně jsme to tak měli v rámci arbočetu, že bych vás, jenom bych udělal krátký průlet, to je tak na 10 minut v cenitách prací v arboristice, jak je vlastně z mého pohledu známé, jak je používáme, plus nějaké základní rozdíly, které v nich já vidím. Souhrn a potom jsem se domluvil vlastně s klukama, s Michalem Zelňákem, s Davidem Mičanem a s kolegou Jirkou Poulíkem, že bychom tady udělali takové jako diskuzní fórum, kde bychom se prostě bavili o tom, že nám do toho může vstupovat, o tom, jak vlastně ceníky používáme, jaké mají z našeho pohledu výhody, nevýhody, co se tam dělá, klidně nám o tom může vstupovat nebo dávat nějakou zpětnou vazbu, protože těch věcí, které se jich týkají, tak je spousta. Je to občas trochu nepřehledné, protože se to mění a Tak, já si začnu. V rámci ceníků, pokud vezmeme, co jsou ceníky prací, to asi všichni předpokládám víte, kdo jste tady, kam se přišli, těch ceníků je celá řada. Jsou to metodicky ucelené informace, které nám pomožňují vlastně definovat cenu, hodnotu toho díla jako celku nebo jednotlivých částí. V arboristice ty ceníky používáme zhruba 3 až 4. Já je projdu, jak jsem říkal, nějaké výhody, nevýhody. Jsou používáni nejčastěji projektanty, staveb, rozpočtáři i arboristy. Kdo z vás naceňuje, ale zapostavíme, tak ví, že prostě ty ceníky jsou různé. Nějakým způsobem je pravděpodobně používáte nebo nepoužíváte v rámci svojí praxe, ať jste na té straně zadavatele, investora nebo na té straně Naopak realizátora. Pořád stále jsou na trhu řešení, jak v papírové podobě ceníků. Dříve nejužívanější ceníky URSu Praha, které se dříve vydávaly v papírové verzi, tak dneska už nejsou. Dneska už je poměrně pěkná aplikace a tam takové krátké video potom, kde je vidět vlastně, co to umožňuje, ta základní verze úplně. Papírová podoba ceníků se dneska už příliš z mého pohledu nevyužívá, tady kolega Poulík dorazil. Tak. Z těch ceníků prací ten základní je URS Praha, tak to vypadaly dříve knížičky. Těch knih bylo asi 12. Byly tam různé okruhy, nás se týkala ta část ploch a rekultivace území nebo rekultivace, kdy ty ceníky tam byly nastavené tímto způsobem. Byla to taková formát A5 kniha, která se dala koupit za několik 100 korun. Každý rok se vydávaly aktualizace, ty aktualizace byly většinou roční. Dneska už jsou v rámci arboristiky půlroční v rámci URZu. Dalšími ceníky, které vlastně se používáme, s kterými pracujeme v rámci...